rychle. A budeš snad, až nás stojí dráma. Nejnovější tvorbu umělce Jana Homoly. Poprosím kurátorku a 3-3-2 Renatu Mužikovou, ona vám toho řekne víc. Tvorba Honzová, digitální akryly a propojení Apple, digitálního světa, je to, co si myslím, že by mělo být vidět spolu. A to se stalo. Já mám ráda, když si každý dělá na obraz svůj názor, jsou to příběhy. Každému samozřejmě z vás to dá něco momentálního rozpoložení, jak se cítíte. Stavujeme v Itálii, tam jsou teď aktuálně dva obrazy na velké mezinárodní výstavě. Jde to tak dál, protože Honzovi práce už jsou v zastoupení ve Spojených státech, v Japonsku, v Německu, v Rakousku a vlastně se chystáme i na těchto místech vystavovat. Ale to všechno necháváme tomu volný průběh, takže to se včas dozvíte. Prostě tvorba pana Barona. No, to já vám klidně řeknu, že to si myslím, že lepší úvod vernisáže si dneska nemůžeme představovat a přát. Že jsme před chvílí byli si tak jako posedět, to vždycky tak s Honzou děláme, že tam řešíme hrozně důležité věci a my jsme počítali pivní tácky, ale jenom rukama. A sázeli jsme se o to, kolik jich tam je a kdo vyhraje, tak jsme si dávali takový úkoly a já jsem prohrála, tak mu musím říkat pane barone. Tak splnil to, co jsem si přála, a když prohraje on, tak udělal tam švejk kotrmelec. Jo. Jako před to v té hospodě přímo, tak to bylo bezvadný. A on se to nikdo nevšim, viď, ani? Nikdo se nepotočil. Nikdo se vůbec nepotočil, vůbec absolutně. Dobře. Tak jdem. Jo! To je R332 tohle, no. To jsou bezvadný, bezvadný. Teď k tomu překvapení. Jo, tak já, jsou to obaly na iPad. Každým z těch obalů je kresba. Takže hele, co si vymyslíme? Za co jim to dáme? Kotrmelec. Kotrmelec. Tak kdo tady udělá první kotrmelec, tak je jeho první obal. Yes. Tak. Jo, dámy vajíčko, výborně. Druhý obal. A třetí? Kotrmelec pozadu. Samozřejmě. Tak gratuluju. Tak většinou na našich vernisážích hrajou na kytaru. Rozhodl jsem se tady dneska zahrát dvě písničky, jednu instrumentální, kterou asi neznáte, a jednu neinstrumentální, čili zpívanou, kterou znáte. Možná. Jedna je v takovýhle komplikovaný tónině a je taková lehce romantická. Která se jmenuje Sladký dřevo. Sladký dřevo vlastně je kytara, i když ta písnička je věnovaná spíš elektrický kytaře, tak já to dneska zahraju v akustické podobě, tak jak jste to možná asi nikdy neslyšeli. A bude to taková taky lehká improvizace na začátku. A budu zvát, a budu zvát.
až nás spojí a padá. Krásně se bavte. Hezký večer. Ještě jednou.